ukážeme právě to, o čem jsem hovořila už ráno, a to je pásmo dětských her, které se tedy tradičně odehrávaly například u vody, ale dnes děti neuvidíte bez vod a bez punčocháčů, protože by nám tady nastydly. Nicméně to pásmo se jmenuje Kopřiva a jmenuje se tak proto, protože kopřiva je naše nejoblíbenější dětská hra a každá zkouška, nebo žádná zkouška se bez téhle hry neobejde. A také uvidíte chlapecké hry a ty vlastně jsou náš způsob, jak se snažíme uchopit Josefa Ladu. A vlastně ty dětské hry on popisuje ve svých knížkách a zejména ty chlapecké, protože to jsou hry, které hrával, když byl malý chlapec. Takže to teď také v tom pásmu uvidíte. A ještě se zmíním o krojích, protože my vlastně tady jste viděli řadu souborů s různými krásnými kroji. A naše děti nemají kroje jako takové, ale vlastně to oblečení, které mají na sobě, které můžete vidět, tak každé dítě je trochu jiné a jsou to takové vlastně oživlé postavičky z obrázku Josefa Lady, protože my jsme soubor z Hrusic a já doufám, že to pásmo, které tady teď uvidíte, tak vás k nám do Hrusic na chviličku přenese. Thank you.
Thank you.